argentinský fotbalista, ale v minulosti to byl herec. To nikdo neví, ale on hrál v té argentinské telenovele, která měla asi 2 865 dílů. Pablo hrál v jednom jediném dílu. Co jsi tam hrál? Co jsi tam hrál? Rocco Siffredi. Koho? Rocco Siffredi. Takže argentinská telenovela Rocco Siffredi, Pablo Podio.